den svatého Valentína, svatý Valentín 14. února, nebo prostě Valentín. Den svatého Valentína, pro který se vžilo jen zkráceně označení Valentín, případně svatý Valentín, je označován jako svátek lásky, respektive zamilovaných. V tento den si partneři posílají dárky, květiny či sladkosti, případně zamilované dopisy a pohlednice. Nejčastěji ve tvaru srdce jako symbolu lásky. Podle legendy se tento svátek slaví na počest kněze Valentina. Ten údajně za zády císaře oddával zamilované páry, kterým bylo bráněno ve sňatku. Když se jeho tajné praktiky provalily, byl zatčen a popraven. Jeho poprava měla proběhnout 14. února a na Valentinovu počest připadá na tento den svátek zamilovaných. Ve skutečnosti kolem svatého Valentína, správně Valentín, panuje řada nejasností. Opravdu žil a působil jako katolický kněz? Podle historických zdrojů měl léčitelské schopnosti. Osoby, které uzdravil, se následně měly obrátit na křesťanskou víru, což nesla nelibně tehdy v Krista nevěřící široká veřejnost. Valentín byl zatčen a sťat. Oslavy zamilovaných se však připomínají již z doby dávno před svatým Valentínem. Již ve starém Římě v předvečer svátku svatého Lupercalia vládali mladé dívky do nádoby lístky se svými jmény. Mladíci si následně z osudí losovali lístečky. Dívka, jejíž jméno si na lístku vytáhli, se měla stát v následujícím roce jeho vyvolenou. Obnova svátku zamilovaných proběhla až na začátku 20. století v USA a podle očekávání jde o ryze komerční svátek. Jistý výrobce vánočních přáníček se dostal do finančních potíží a začal proto hledat nový produkt, který by oslovil potenciální zákazníky. K tomu mu pomohl nápad obnovit svátek svatého Valentína. Nová tradice byla zavedena v roce 1907 a už o dva roky později si výrobce valentinských přáníček mohl mnout ruce, obrat jeho firmy se strojnásobil a svátek zamilovaných se tak rok od roku stává více a více spíše komerčním svátkem, kdy největší profit ze svátku svatého Valentína mají obchodníci a nikoli zamilovaní, včetně květinářství, které srší tímto svátkem návalem. Mám tady pro vás na závěr takový menší citát, který zní: láska znamená mít větší starost o druhého, než sám o sebe. Dámy a pánové, tohle bylo shrnutí Valentína jako takového. Doufám, že jsem vám předal dostatek informací k tomuto svátku a že si jej budete pamatovat až do konce svých dnů, včetně drahé polovičky. Tímto bych vám chtěl samozřejmě velice popřát krásného Valentína s vaší drahou polovičkou. Užívejte života, užívejte lásky a užívejte hlavně zdraví, abyste byli až do smrti šťastní. Dámy a pánové, loučím se s vámi a v dalším videjku. Čus.